ta Roza nebude určitě reaktivní, tak bude určitě o chlup silnější. To je bas? Rosa. Jazz. Rosa. Ona je taková jemnější, ta jazzina. Taková mechová. Ale to je i v porovnání s precision. A v muzice to tak takový rozdíl asi nebude. Jazz basa. Rosa. Jazz basa. Mě to vadí. To mi to vadí. Proč? Bys nám mohl říct, co jsi připravil za nástroje na natáčení. Takže mám tady tři kytary. Jedna legendární Rosa. Na kterou jsem začínal v těch 18 letech. A teďka je na ní něco novýho, nebo? Tak je na ní novýho to, že vlastně krásně zrekonstruované a zrenovované krk. Pražce. A jsou tam snímače, ale ty tam byly hned. Téměř vlastně, když byla ještě nová, tak se vyměnili. A jsou tam EMG, aktivní snímače. Tak, to je návrat do minulosti. Tohle to je Mexikánec Fender Jazz Bass. Pohodlná kytara, pěkně se na ňu hraje. Když chci zahrát něco rychlého, tak má struny pěkně blíž u sebe, je to takový pohodlnější hraní na ňu. Ale zase ne na všechno. No a dostáváme se k vrcholu dnešní prezentace. Takže tady se dostáváme na americkou kytaru Fender Precision Bass. Nádherný kousek. Hodně místa pro hráče, co mají tlusté prsty. Dobře se prosazuje, že Víťo, v kapele. Má charakteristický zvuk svůj, ale to tak prostě udělali kytary.